Ačkoliv se to nemusí zdát, tak stále ještě máme s Jirkou v mošničce schováno několik dojmů z Gamescomu a jednou z dalších her, kterou budeme probírat, tak je závodní záležitost Grid od vývojářů z Codemasters, která se snaží dle mýho tak trochu restartovat celou tuhle sérii, čítající hned několik dílů a vrátit to všechno pěkně na začátek. S Jirkou jsme oba si mohli tuhle hru vyzkoušet rozdílně dlouhou dobu. Myslím, že já jsem měl možnost strávit trochu déle, Jirka trochu menší porci času, ale přesto máme pro vás dojmy a jsou poměrně nadšený. Grid nás překvapil svým oznámením letos v květnu. Musím říct, že to bylo představení hry, který jsem nečekal, protože Codemasters pochopitelně, kteří na této hře pracují, patří mezi závodní experty. Na druhou stranu jsem si představil, že v tu chvíli mají plné ruce práce s dokončováním F1. A podobně nás překvapila informace, že hra nakonec nevyjde v původně plánovaném termínu v polovině září, ale vyjde až v polovině října. No ale ještě zajímavější než ten odklad byl ten důvod, protože obvykle jsme zvyklí slýchat, že k takovýmhle odkladům dochází pochopitelně nejčastěji z toho důvodu, že výváři potřebují trochu víc času na svoji práci, potřebují doladit všechno, vychytat mušky, optimalizovat tak, aby hra dorazila na startovní čáru, pokud možno v optimální kondici. V tomhle konkrétním případě se ale Codies ani nijak neobávali a neostýchali prozradit, že pravým důvodem toho odkladu byla skutečnost, že chtějí věnovat víc času marketingu a propagaci té hry, kterou oznámili tak rychle a vlastně zamířila na trh tak brzo, že neměli čas se možná naplno do té kampaně ani pustit. Já musím jenom říct na konto tohohle z toho zrodu té hry, že vlastně já jsem ji viděl na E3 přímo v tom stánku THQ v zásadě vedle F1, který jsem si mohl na poslední chvíli vyzkoušet. Historku si můžete poslechnout v dojmech z F1 z E3 a bylo vedle Grid a já jsem říkal, na to teď nemám čas, to nezvládnu a nemůžu, ale už od téhle chvíle jsem se na to vlastně hrozně těšil a těšil jsem se tudíž, že i na Gamescomu si ji budu moci zahrát. Já jsem tady úplně v tom samotném úvodu zmínil, že se vývojáři dle mýho, ačkoliv to oni sami nějak extra nepotrhujou, snaží tu značku restartovat. První díl vyšel v roce 2008, takže už tady máme nějakých 11 let od toho původního vydání. Pak se hra samozřejmě dočkala dalších dílů, ten nejvýraznější byl asi ten Autosport, který nebyl zas tak špatný, ale pořád asi nedosahoval takový jako syrovosti toho prvního dílu. A tenhle aktuální Grid, který nenese žádnou číslovku, žádný podtitul, tak vypadá, že opravdu navazuje na tu jedničku, minimálně v tom podání toho, jak ty závody na mě působily. Ty asi hrál taky, předpokládám. Ale je to dávno. Jasně, je to dávno. Jaký jsi to měl tedy pocit a jak bys to přirovnal hráčům, kteří třeba nehrajou tolik závodní hry? Je to simulace, arkáda, něco mezi tím? Jak to na tebe působí? No, měl jsem z toho takový ten kouzelný pocit, že si v tom každý najde něco, což se často o hrách říká, většinou to neplatí, když vám nějaký vývář slibuje, že ta hra uspokojí i příznivce hardcore simulací a zároveň sváteční jezdce arkád, tak je většinou na místě být ostražitý a být trošku skeptický k takovému tvrzení, ale Grid to zvládá se stejnou elegancí jako třeba série Forza, možná dokonce ještě lepší, protože na základě dojmů už jiných lidí a to třeba i těch tvejch, který jsme si vyměnili v soukromí, vím, že uspokojí to závodníka virtuálního, který hraje pravidelně závodní hry a který hledá přece jenom větší simulaci, neříkám nutně úplnou hardcore simulaci, pochopitelně, ale potěší to i ty, kteří si chtějí u závodění jenom odpočinout a nastavují si obtížnost a nejrůznější asistence tak, aby se jednalo o klasickou arkádu, aniž by, ale na druhé straně si měl pocit, že tě ta hra zbaví té kontroly, aniž by si samozřejmě nechával to auto za tebe brzdit, aniž by si nechával ho zatáčet. Nemluvím o těch extrémních asistencích, které jsou samozřejmě nudné nebo prostě tě to pak nebaví bez ohledu na to, že by si chtěl dosahovat těch vítězství. Tak mám pocit, že ten pocit z té jízdy je v tomto smyslu velmi, velmi příjemný. A připomíná mi to Forza Horizon, která, myslím, hardcore závodníky neuráží, ačkoliv to není pravověrná simulace určitě. A svátečním jezdcům dává ten unikátní pocit, jakože mají všechno pod kontrolou, ne snad, že by nikdy nehavarovali, ale že jako najednou z ničeho nic je pro ně to závodění nějaký překvapivě snažší než v těch ostatních hrách. Já bych řekl, že na nějaký to základní nastavení, právě třeba pro ty hráče, kteří tolik závodní hry hrajou, tak je ta hra o trochu ještě jednodušší, bych řekl, než právě třeba Forza Horizon. Ale přesně jak říkáš, to důležitý je ten pocit, ten dojem. A tímhle s tím ten první díl minimálně, ale vlastně i ty následující byly celkem výrazný. Právě v tom ohledu, že jsi měl vždycky pocit, že ti to fakt jde, že jsi jako fakt docela dobrý závodník. A i když se ty auta trochu víc přetáčejí, než by se asi
lidem, kteří hrajou simulace, líbilo, tak já si z toho odnáším úplně stejný pocit a dojem. Já jsem to hrál přímo s vývojářem de facto, stál u mě, ptal se mě na moje dojmy, byl docela rád, že teda tu sérii znám a že bylo vidět, že teda nehraju poprvé závodní hru, takže hned ta debata byla taková jako upřímnější, bych řekl. A vlastně on říkal, že se snaží vrátit ten pocit z toho, že je to pořád výzva, ale krásná na pohled. A to si myslím, že dost jako podtrhuje to, jak se to celý hraje. Důležitým aspektem té aktuální hry má být, alespoň podle vývojářů, Fernando Alonso, který měl sloužit jako nějaký konzultant k tomu, jak se ty auta mají chovat, ale taky hlavně, jak se mají chovat ty protivníci. A to se mohl pocítit do docela značné míry, bych řekl, možná až mě to trochu překvapilo, kdy ty vlastně proti těm asi 400 unikátně vytvořených závodníků umělé inteligence, bojuješ na té trati a když se k někomu nezachováš příliš hezky, strčíš do něj nebo ho vybrzdíš někde nebo něco, tak on ti to chce vrátit. A to přepnutí z toho stavu, jako jsem závodník, který chce vyhrát a jsem závodník, který chce nakopat zadek, je hrozně jako drastický, ale zábavný. A strašně se mi to líbilo. Stalo se ti něco takového? Musím říct, že jsem měl taky ten pocit, a když výváři obvykle mluví o věcech, jako je prostě rivalita v umělé inteligenci, když něco pojmenují Nemesis systém, jak se ostatně jmenuje, tady to AIčko jmenuje, tak taky ne vždycky automaticky počítáme s tím, že by se to v té hře mělo projevit do té míry, že jsi si toho během těch závodů vědomý. A tady mi to přišlo, že to vážně funguje a jenom to přispělo k takovému mýmu dojmu z určitý jako pestrosti a plnosti toho zážitku, který se dál popisuje nebo propisuje třeba v momentě, kdy se objevíš to menu a vybíráš si ten závod. A nejen, že je těch závodů před tebou obrovský množství, ale máš pocit, že skutečně ty kategorie jednotlivý se velmi liší. Třeba i včetně tý tebou zmiňovat, jímž vlastně hlavní hvězdou je ten zmíněný Fernando Alonso a tvým cílem na samém konci je ho porazit v tom jeho vlastním monopostu, respektive, že jedete proti sobě v tom stejném monopostu, zatímco procházíš třeba jinýma formulovejma závodem a to se mi ohromně líbilo. Ta pestrost je vidět i na tom, na jakých tratích se pohybujeme, že zatímco většina her se teda buď stačí stylizovat do podoby toho klasického motorsportu a pohybuješ se po nějakých více či méně sterilních oválech, zatímco jinde se podíváme do přírody, či do příkladu do měst, tak tady se to autorům daří kombinovat, ale s tím důrazem na to slovo daří, že to není jenom nějaký guláš, myšmaš, metropolí a známých okruhů a fiktivních okruhů, ale že to dohromady fakt dobře funguje. Podobně jako funguje to přesedání z těch jednotlivých tříd, že můžeš prostě chvíli jet nějaký cesťáky, pak přesně se prohánět nějakou formulí, pak vzít prostě nějaký jako speciál a la Le Mans a o chvíli později jet prostě v autě, který by si mohl klidně řídit cestou na nákup. Přesně tak, a nevím, jestli narážíš konkrétně na to Volvo, který je součástí britského šampionátu, který je zastoupený tady v té hře, tak to je jako unikum, to je prostě takový pohřebák, takový jako divno vůz, ale jo, je to určitě zábava. Navíc ty jsi tady zmiňoval tu základní obrazovku té kariéry, kde teda je opravdu skutečně mřížka těch jednotlivých závodů, my jsme s Jirkou počítali, těžko říct, jestli to je úplně kompletní nabídka, ale minimálně na jednu obrazovku se mám jich vejde kolem stovky, s tím, že, a to je příjemný, nemusíš v každém z nich vyhrát. To se mi líbí, to jsem dostal potvrzeno. Je to prostě tak, že můžeš dojet třeba první, druhý, třetí, získat nějaký hvězdičky, nějaký body, na základě kterých si pak postupuješ dál, ale vlastně se ti ta hra nesnaží ukázat, že bys musel všechno vyhrát, všechno odemykat. Jasně, prostě, že by to ten postup byl podmíněný vítězstvím předchozím závodě. Takže neměl jsem pocit, že bych byl, i když jsem to zkoušel, já nevím, půl hodiny nebo 40 minut, neměl jsem pocit, že bych jako byl právě tímhle svázaný, nebo že bych musel jet znova ten stejný závod, jenom proto, aby se mi to teda konečně podařilo. Třeba jsem tam nezvládl ten závod nikoli vlastním přičiněním, ale prostě nějakou agresivní umělou inteligencí. Čili to se mi hodně líbilo, ale samozřejmě pořád nějaký progres tam je, směřujete k nějakému finálnímu závodu v té dané kategorii a pak se vám ještě vlastně odemykají nějaký jako ty úplně nejvíc super závody. Celý je to rozesetý do 4 kontinentů a jak jsem říkal a jak říkal i Jirka, opravdu ta plejáda té nabídky je velmi pestrá. Než se dostaneme ke konci, určitě bychom se měli aspoň slovem zmínit o technickém zpracování, protože to mi udělalo velkou radost. Hra míří na PC, PlayStation 4, Xbox One a taky Google Stadia. Nevím, jakou verzi si hrál ty, já na Xboxu One. PS4. A no výborně, tak to můžeme porovnat, i když porovnat spíš jenom nějaký pocity a dojmy. Mně se na každý pád ta hra velmi, velmi líbila a je to vždycky potěšení vidět multiplatformní titul, který je v takový dobrý kondici, jak se alespoň zdá v tu chvíli na stánku Microsoftu. Já takřka nemám výhrad. Hra vypadá hezky, není to možná jako úplně top-notch Assetto Corsa kvalita nebo něco takového. Vypadá moc pěkně, na té konzoli je to svižný, běží to, máte pohled z kokpitu, jsou tam ruce, to všechno tam je.
ale musím souhlasit s některými z našich i diváků a čtenářů, kteří komentovali právě ten grid, třeba když jsme o tom mluvili v novinkách, že skutečně vidět určitý krok dozadu v tom zpracování té kamery uvnitř kokpitu, který je velmi statický. Opravdu jo, jako není tak statický, jak se třeba možná zdá z těch videí. Já jsem neměl úplně pocit, že bych jako jel v nějaký krabici po skle a nic se nehejbalo, ale má to přece jenom trochu daleko od takový té rozházené kamery, která pak byla domenou i třeba Need for Speed Shift. Takže to tam není, některým hráčům to dost vadí a chybí a porovnávají to mezi sebou, takže říkám OK, ale celkově grafika je moc hezká a navíc taky to auto počítá právě s tím postupným poškozováním, asi nikoliv jako ve Wreckfestu, o kterém mluvil Petr nedávno v jednom z posledních vidcastů, ale pořád máte ty jednotlivé části toho auta exponovaný nějakým tím bariérám vystavený a tak dále, takže se to postupně rozbíjí a na vás je, abyste jezdili čistě, taky získávali zkušenosti, za který pak můžeš to auto vylepšovat a vlastně byli nějakým ultimativním závodníkem ve hře, která mně se opravdu moc líbí a těším se na ní. Jsem rád, že jsi to doplnil vlastně o tyhle ty postřehy ze závodu přímo z kabiny auta, protože já jsem jakožto sváteční jezdec samozřejmě využil klasickou chase kameru, takže ale třeba tahle věc mi zůstala zcela utajená. Jasně. No, dobrá, tak to je asi všechno na konto gridu. My se moc těšíme, až ta hra toho 11. října vyjde a určitě se ji budeme pak věnovat i nadále. Díky, Jirko, snad vás to bavilo, snad jste namlsaní jako my.